Dobré odpoledne. Já bych vás chtěla jménem Výboru dobré vůle nadace Olgy Havlové přivítat na letošním posledním semináři nebo přednášce na téma zdraví a životní styl, který spolupořádá naše nadace s Městskou knihovnou v Praze. A pokud už jste navštěvovali naše přednášky zde, které už pořádáme více než 3 roky, tak jistě víte, proč ty přednášky pořádáme. Naše nadace, kromě toho, že pomáhá znevýhodněným lidem, a to přímo lidem se zdravotním postižením, třeba nakoupením potřebných zdravotnických pomůcek, anebo tím, že pomáháme neziskovým organizacím, které poskytují sociální služby, tak také máme velký projekt, a to vzdělávání lékařů, českých lékařů v zahraničí, v Rakousku. Pomáháme každý rok více než 60, někdy až 70 lékařům vyjet do Salzburgu na mezinárodní semináře. A poté, když se lékaři vracejí, tak chceme po nich nebo prosíme jich, aby přednášeli jak pro veřejnost, tak i pro neziskové organizace nebo pro další lékaře v České republice. A to je právě důvod, proč máme cyklus přednášek i v Městské knihovně. Velmi často přednášející právě jsou absolventi našich seminářů a někdy to jsou spolupracující lékaři, kteří se podílejí třeba na našich programech. A než předám slovo našim vzácným hostům, přednášejícím paní Heinerové a panu Heinerovým, kteří jsou přední odborníci na dnešní téma, na obezitologii, tak já vás bych ráda ještě přivítala na naše akce v příštím roce. A to samozřejmě budeme tady i nadále pořádat přednášky, byť v trochu menším počtu, ale také bude mít jednu velkou aktivitu, a to připomínkové akce k nedožitým 85. narozeninám Olgy Havlové, které si příští rok budeme připomínat, a příští rok jsme nazvali i rokem Olgy Havlové. A jedna taková velká akce bude sázení stromku. Chceme zasadit 85 stromků na památku paní Olze Havlové. A právě každý, kdo by se chtěl nějakým způsobem se zapojit, to vytipovat nám místo, třeba říct, že je nějaké pěkné místo, nebo doporučit obec, nebo přímo starostu, tak samozřejmě může se na nás obrátit a my budeme strašně rádi, že takhle se zapojíte. A tak už nezbyde mě, než vám popřát hezkou přednášku, ať si odnesete z ní co nejvíc praktických zkušeností, tak je krásný adventní čas a hezké Vánoce. A už předávám slovo. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Slyšíte mě? Já raději bez mikrofonu. Tak, téma obezity v předvánočním čase mi přijde takové dost nešťastné, ale pokusím se to vzít z takového jiného pohledu. Budu se teda v té první části, to bude obezita u dětí a dospívajících. Já jsem lékařka, pediatr, dětský endokrinolog, který pracuje teda na klinice dětí a dorostu na Vinohradech v rámci ambulance, v rámci kliniky. Tak, co je to obezita? Je to vlastně nadměrné množství tukové tkáně. My to většinou zjišťujeme pomocí indexu tělesné hmotnosti, což se vypočítá jako kilogram děleno metr na druhý vlastně výška. A vy víte, že u dospělých jedinců považujeme za nadváhu BMI mezi 25. a 30. kg na metr čtvereční, obezitu jako nad 30. U dětí toto nemůžeme používat, protože vlastně ten graf, to BMI se nám v průběhu věku, tady máme leta, vlastně věk v letech, tak se nám mění. Takže nemůžeme používat tyto arbitrální vlastně rozmezí, proto používáme percentilové grafy, jako my v pediatrii používáme na všechno, a zde definujeme nadváhu mezi 90. a 97. percentilem a obezitu pak teda nad tím 97. percentilem. Nicméně jsme si všichni vědomi toho, že to BMI není ideálním ukazatelem vlastně množství tělesného tuku. On vlastně není ideální pro ty svalové sportovce, kteří jsou hodně svaloví, naopak i není vhodný i pro třeba Asiaty, kteří jsou zase menší postavy, protože víme, že to množství tuku, proto někdy určujeme množství pomocí kožních řas, pomocí kaliperu. Další věc, která je důležitá, je taky distribuce. Je poněkud jiné s ohledem
ohledem na komplikace, zda se vám to, ten tuk hromadí spíš té abdominální oblasti, to je ta riziková, anebo spíš té gynoidní okolí stehna a hýždí. Proto taky používáme, že měříme obvod pasu jako důležitý ukazatel právě té rizikové abdominální obezity. Tady jenom vidět, jak vypadají kalipery na měření těch kožních řas. Co se týče prevalence, jak to vypadá, tak samozřejmě ta obezita je velké téma, protože hovoříme o epidemii, která je vlastně celosvětová a nejenom teda u dospělé populace, tak ale i u dětí. Jo. Tady jsou nějaká čísla, jakože v roce 2010 bylo 15 milionů obézních dětí v Evropské unii. Co se týká těch dospělých, asi z loňského roku ta obezita u dospělých byla asi kolem 16%. Když se podíváme na Českou republiku, tak říkáme asi, že každé páté dítě dospívající má buď to nadváhu nebo obezitu. U té dospělé populace je to asi každý pátý obézní a každý druhý dospělý jedinec má buď to nadváhu nebo obezitu. Takže je to problém, vlastně docela tíží. Je to celospolečenský vlastně zásadní problém. Nicméně, není, jak říkáme, není jedna obezita, těch jaksi obezit je řada, skrývá se zatím řada různých věcí. Pokud budeme mluvit o takové té běžné obezitě, takové té obezitě, která nastane tím nevhodným životním stylem, tak budeme hovořit o takzvané běžné obezitě. Potom ale se zejména i my pediatři, ale skýtá to malá část té obezity, je endokrinně podmíněná, daná teda nějakými endokrinními chorobami, pak léky, která nás občas opravdu tíží i v té pediatrii. Potom jsou takové spíš raritní věci, to jsou obezita podmíněna mutacemi různých genů a o tom si něco řekneme, pak i syndromy. A pak jsou další faktory, které víme, kterých je řada a ještě se k ním vrátíme, které mohou být rizikovými a mohou vést k nakumulování tukové tkáně. A těch je více jak 80 a víc a stále se zkoumají. A někdy je to velmi zajímavé a o některých si povíme. Tak pokud se bavíme o té běžnou obezitu, jako ta je samozřejmě zdaná, vždycky je to obezita vzniká vlivem pozitivní energetické bilance, tak určitě vliv zevního prostředí, stravovací návyky, pohybová aktivita, vliv určitě léků, ale vždycky tam stojí za tím pozadím genetika. Tady vidíte, že jaksi strava, ať už je to v těch jaksi zařízení rychlého občerstvení nebo i taková ta naše hospodská strava, tak mají vysokou energetickou denzitu, obsahují mnoho tuku a pak je to ta navýšená spotřeba slazených nápojů a džusů i u dětí a naopak snížená spotřeba zeleniny, ovoce a co vídáme a opravdu se to potvrzuje velmi nízká spotřeba těch mléčných výrobků i mléka. Tady jenom to, že i taková ta běžná habituální pohybová aktivita, to, že když jedeme metrem, že prostě se necháme vozit anebo po těch eskalátorech jak si vyjdeme, tak hraje poměrně velkou roli. A proto by bylo dobré prostě ty děti podněcovat, aby se hýbali, nejenom chodili, já nevím, na fotbal, ale aby třeba směrem cestou do školy šli, já vždycky řeknu, vystupte o stanici dříve a dojděte tu jednu stanici pěšky. Tady vidíte, to byl dávno už pan profesor Ressner, jak si udělal takovou, jenom zjišťoval, kolik vlastně, když používáme jenom mobilní telefony, dálkové ovladače a to, jak se ani po tom bytě vlastně už moc nepohybujeme, tak kolik to může vlastně být deficit nebo uspořádaná energie, že to může hrát až k akumulaci tukové tkáně za ten rok až skoro kilo. Jo, takže to je jenom ukázka, že ta habituální pohybová aktivita opravdu hraje svoji důležitou roli. Jak jsem říkala, tak obezita je silně geneticky determinovaná a hovoří se, že o 40 až 70% a že v rámci rodiny se dědí nejenom kuchařka, i když ta kuchařka je taky
zásadní, jenom jak, že o obsah, jaká ta jídla tam převažují, ale je to i ty geny, které získáme od svých rodičů, prarodičů a v rámci naší rodiny, které determinují i to, jaký máme, jak si umíme regulovat příjem potravy, jak vnímáme hlad a nasycení, jaké máme jídelní chování, naší hormonální hladiny hormonů a další. Takže to, že jsme jiní, i to, že někdo prostě může si sednout k rautu a jíst a vlastně není to na něm znát, je i právě dáno tím genetickým pozadím. Tady je několik těch faktorů, které kromě toho genetické predispozice, to, že takzvaný sedentarismus, že se nehýbeme a že je nevhodný příjem nevhodných jaksi potravin, tak jsou další faktory. Intrauterinní programování, velké téma už řady desítek let, které je zásadní pro nejenom tu obezitu jako váhu jako takovou, ale i takové to metabolické naprogramování. Potom jsou to různě, dneska se hovoří o epigenetice, dále věk matky při porodu. Jsou jasné studie, které ukazují, čím starší matka, tak tím větší riziko vzniku obezity pro toho potomka. Střevní mikroflora, velké téma posledních let, jak ve vztahu k obezitě, tak i například k diabetu prvního typu. Snížená doba spánku, jsou studie, které jasně prokázaly, že pokud jedinec spí méně jak 5 hodin denně, tak zase je to určitý rizikový faktor pro akumulaci tukové tkáně. Zvýšená teplota v příbytcích, v zimních obdobích naopak používání klimatizace v teplých klimatických podmínkách, zanechání kouření, to je taková známá klasika. Cílený výběr partnerů, to, že si obézní jedinec vezme zase družku druhá obézního, určitě pro ten genofond budoucí generace zcela výhodný není. A pak je to infekce, což je takový kontroverzní téma, zda obezita není infekčním onemocněním. My jsme se touto problematikou právě tímto virem i dokonce zabývali a skutečně toto téma už v 90. letech zjistili, že pokud inokulovali tento vir opicím, myším, tak vlastně u nich došlo k 100% nárůstu tukové tkáně. Později vlastně ty studie u lidí, u dětí, u dospělých opravdu prokázaly, že pozitivita těchto protilátek proti tomuto viru jaksi je častější u obézních jedinců, takže ten vztah je tam možný. Je to jenom taková jako perlička, co všechno může vlastně, jaký faktory mohou hrát roli. Jelikož jsem endokrinolog, tak trošku z té endokrinologie, my v té dětském věku vždycky hodnotíme růst dětí, dynamiku, což je velmi zásadní. A u té endokrinopatie obezita podmíněná nějakým endokrinologickým onemocněním, je typické, že tam se najednou ty děti přestanou růst, nebo je tam zástava růstu a pak můžeme pomýšlet, zda tam není například snížená funkce štítné žlázy nebo deficit růstového hormonu a další. Ale typicky je u těch jedinců to, že vlastně tam je nějaký nerostou ty děti. Pak je další entita, hypotalamická obezita, to je věc, kterého si všichni bojíme a vždycky, pokud hodnotíme někoho s obezitou, tak samozřejmě zase potřebujeme vědět, jestli ten nárůst hmotnosti, kdy to vzniklo, za jakou dobu, protože taková ta obezita, která kdy dítě přibere 30 kg během posledního roku a předtím byl normostenický, najednou má bolesti hlavy, ranní zvracení, tak to je takový, kde bychom měli mít alarmy, že a jestli se nejedná právě o tuto formu hypotalamickou, kde v oblasti hypotalamu jestli není nějaký nádor, typicky kraniofaryngeum, prolaktinom, astrocytom. A ty právě, protože ten hypotalamus je velmi důležitý pro regulaci našeho jídelního chování, pocitu sytosti, hladu, tak může vyvolat velmi těžkou obezitu, velmi pocit jakoby takzvanou hyperfagii, ty děti mají ohromný hlad a tak dále, takže to je to.
další léky i v pediatrii, a to je oblast, která mě osobně hodně tíží. Mám řadu pacientů, kteří jsou léčeny antiepileptiky, typicky valproátem, a oni i hned po nasazení dochází u nich zvýšené navýšení tělesné hmotnosti. Potom to dělají samozřejmě antipsychotika a inzulín a samozřejmě glukokortikoidy. Takže to je další aspekt, který vždycky se zjišťujeme v farmakoterapii u těch dětí. Rizikové údobí, tak jenom zajímavý perinatální, co je vlastně rizikum. Tak v prenatálně výživa matky je velmi vlastně takový, měli bychom se tázat, protože hmotnost a výživa matky je dost důležitá pro vývoj, pro vlastně toho potomka. Je známo, že matka, pokud má gestační diabetes, který je v rámci těhotenství, tak je to zase rizikový faktor pro budoucí tělesnou hmotnost daného potomka, kouření matky, hladovění, to jsou známé studie kolem druhé světové války, kdy byly hladomory, zejména v Holandsku, a ty potomky těchto hladovějících matek pak vlastně se u nich došlo k nárůstu hmotnosti a obezitě. A takzvaný JUGR, neboli intrauterní růstová retardace, děti, které se rodí malý, drobný, tak ty jsou zase rizikový. Oni mají absolutně jinou distribuci tukové a beztukové složky těla a jsou, jednak jsou teda rizikové z hlediska rozvoje obezity, ale jednak i inzulínové rezistence a později těch metabolických komplikací, včetně diabetu. Postnatálně, jak porodní hmotnost vysoká, jako je typicky potomci těch matek s gestačním diabetem, tak i nízká, jako je u těch intrauterní růstovou retardací, je rizikem. Kojenecká strava, to, že mateřské mléko je určitou protekcí a že jeho složení, ať je formula jakákoliv mléčná, tak je nenahraditelná, to všichni víme, a určitě ta osvěta by měla být, že se má, matka by měla kojit, pokud jí to, jak se její stav dovoluje. Rychlý nárůst tělesné hmotnosti v kojeneckém období. Víme, že řada dneska novorozenců se rodí, jaksi jsou předčasně, kde jsou drobné, že dneska 500 gramů. A dříve neonatologové hodně tlačili na to, aby tyto děti rychle zvýšily svoji hmotnost, udělali takzvaný catch-up, aby rychle dotáhli to ty své vrstevníky. A to se jeví a je známo, že toto je velmi rizikovým faktorem. Takže dneska je spíš opravdu, že by ten nárůst a dotažení k těm vrstevníkům měl být pozvolna během těch 2 let. Prostě nesnažit se, aby to byly první 3, 4, 6 měsíců. Tak, něco o genetice, tak hovořila jsem, jsou to ty syndromy, které jsou typické tím, že kromě obezity tam máte další velmi bohatý fenotypický projev, takže ty jedince je možno téměř identifikovat od dveří. Potom jsou ty monogenní obezity, takové spíš raritní formy, a pak jsou to ty, které se týkají vlastně celé naší populace. Jsou to ty jako sestava genových variant, která nám dělá tu genetickou predispozici spíše k té navýšení té tělesné hmotnosti. Nejčastější a nejznámější je syndrom Prádera-Williho. U nás se narodí asi taky 10 jedinců ročně. Pokud počítám, že asi se narodí 100 000 dětí v naší zemi. Co je typické, tyto děti, novorozenci, kojenci, velmi ze začátku neprospívají. Oni ani nechtějí tu mateřinu, takže se musí často krmit nazogastrickou sondou, mají hypotonii, a nicméně toto se změní, kdy potom vlastně kolem toho prvního roku života v tom batolecím věku začínají mít obrovský hlad. Oni opravdu jsou agresivní, vyjídají všechno, na co přijdou. Je to věčný boj, rodiče, je to velmi frustrující. A takže je tam nárůst tělesné hmotnosti, který je značný. Oni mají různý stupeň mentální retardace, hypogonadismus, a jsou malé, jsou menší postavy. Co terapeuticky, tato skupina pacientů je indikovaná k terapii růstovým hormonem, což jim částečně trošku pomůže v tom upravení té distribuce mezi svalovinou a tukovou hmotou. Někdy se jim provádí bypass žaludku jako bariatrický výkon.
Pak je Bardet Beedlův, ten je méně častý a typicky tady je takový jako polydaktýly, ty jedinci mají nadpočetný počet prstů, zase je tam mentální retardace. Takže jenom tím chci, a obezita, chci říct, že jo, není to jenom obézní pacient, ale za ním se skrývá další často vrozené různé vady orgánové, srdeční, ledvin a tak dále. Potom jsou ty monogenní, to jsou vlastně jedinci, kteří mají mutaci genu, který vám ovlivňuje jídelní chování na úrovni centrálního nervového systému. Tady jenom na ukázku, jak takový jedinec vypadá. Je to například mutace leptínu známého a ty jedinci třeba ve 3 letech mají 42 kilo. Jo, takže není to jenom, jako opravdu jsou to těžké případy obezity. Ale například tyto formy mají výhodu tu, že je, jak se je možno je léčit, a to právě dodáním toho chybějícího hormonu, což je leptín, a dává se jim subkutáně denně večer, a vlastně u těch jedinců se upraví zcela jejich hmotnost i navodí se jaksi fertilita a pubertální vývoj. Pak je i další, například poropilomelanokortin, je netypický, že ty jedinci jsou bledí, jsou rusovlasí a zase mají časně vzniklou obezitu. A asi nejčastější je tady melanokortínový receptor 4. typu. My jsme dělali nějaké studie už asi před 10 lety, kde jsme zjistili, že vlastně ta prevalence u našich dětí, které když vezmete děti s časně vzniklou obezitou, tak je asi 2,4%. A tady vidíte, to jsou jedni z prvních publikovaných bratrů, tento je bez mutace, tento je s mutací, tak jenom vidět ten efekt, jak si ten dopad jedné mutace, jedna chyba vlastně v genu, který řídí tento receptor, který je právě zapojen do té regulace, tak je velký, jo, ale zase je to poměrně raritní, ale až tohle ne. A polymorfismy, tak to je ta běžná obezita, protože vlastně je determinovaná, jak jsem se zmínila, geneticky, tak my známe asi 800 kandidátních genů, nicméně ty varianty tam a různé, tak ty jaksi mají velmi malý efekt. Jo? Tam největší úspěšný gen je FTO gen a ten efekt je 0,2 kg. A to ještě ten nejsilnější. Jenom abych jako vám vysvětlila tu genetickou predispozici, co to vlastně je, když si vezmete, my jsme před těmi 90. lety můžeme hovořit, že jsme žili v nějakém restriktivním prostředí, anobezitogenním, a kde pokud byl jedinec, který byl jaksi chráněný, měl ty varianty genové jaksi výhodné, a pokud byl ten rizikový, tak ta váha BMI byl plus minus stejné, nicméně když ty jedince dáte do toho obezitogenního prostředí, že se nehýbou, jezdí auty, používají mobily, eskalátory a všechno tohle, jak to všechno, jako všichni jsme si vědomi, tak všichni trošku asi zvýšíme tu hmotnost, nicméně ten jedinec, který má poskládaný ten genotyp tak nevýhodně, tak tam vlastně dojde k zejména k nárůstu tělesné hmotnosti. A my to vidíme, že zejména dochází k nárůstu těch extrémních obezit. Typicky se velmi často se ukazuje případ tak Pima Indiánů, což jsou vlastně obyvatelé, kteří původně žili v Mexiku, kde pokud žili v tom restriktivním prostředí, tak jich bylo 13% obézních, a pokud oni se stěhovali potom do Ameriky, kde je, víme, obezitogenní prostředí, toxické prostředí, tak vlastně v té Arizóně jich pak bylo 67% obézních, plus víme, že oni mají velmi jakoby predispozici i k rozvoji diabetu 2. stupně. A víme, že Američan, který žije taky v té Arizóně, tak asi tam je 30% obézních jedinců, tak vidíte, že jak si ten genotyp vás velmi jako předurčuje ve vztahu k tomu prostředí, jak na to prostředí reagujete.
Tady jenom něco o vyšetření obezního dítěte, jak to aspoň dělám já, na co se ptám, tak rozhodně v té osobní anamnéze pátrám v těhotenství, jak probíhalo, jestli ta matka nebyla nějak léčena kortikoidama. Dneska je hodně matek, které vlastně podstupují in vitro fertilizaci, dále přítomnost gestačního diabetu, potom v tom novorozeneckém věku, jestli tam to dítě nebo hypotonické, jestli tam nebyl pláč, a který nebyl možno nějak utišit, délka kojení, jako takový, jako si otestovat takový ten protektivní faktor, zavedení příkrmu, chronická medikace, velmi důležitá, a říkali jsme si, vliv jaksi na nárůst tělesné té tukové tkáně. Gynekologická anamnéza spíš u těch dívek pro určit možné komplikace. Je znám ten syndrom policistických ovárií, které často ty obézní dívky trápí, porucha menstruačního cyklu a potom anovulační cykly a porucha vlastně k oplodnění a tak dále. V té sociální anamnéze ta škola a ty výsledky mě zajímá hodně změna výsledku, jo, to zase spíš poukazuju na ten centrální nervový systém, zda tam se něco neděje, i hypotyreóza, snížená funkce štítné žlázy právě může vést k tomu, že ty děti najednou přestanou nosit jedničky, začnou být takový unavený, neaktivní a tak dále. Harmonie v rodině, řada typicky jako v ambulanci, nárůst, děti řeší své problémy, problémy rodiny tím, že jedí, ujídají ten svůj stres a psychickou nepohodu. Takže typy, jo, to je dneska na velmi častém jako dennodenním pořádku. Vývoj výšky a váhy, to je vždycky, co my vyžadujeme od těch pediatrů, ať nám to posílají, a mně nestačí jenom vidět aktuálně, já potřebuji vědět, kdy to došlo, jestli se mám před sebou pacienta, který od malička je obézní, anebo ta obezita, nárůst došlo v posledním roce a atd. Rodinná anamnéza, samozřejmě jsou různé scénáře, asteničtí rodiče přivedou obézní dítě, tak tam spíš člověk musí vyloučit ty nějaké sekundární příčiny. Jsou váha sourozenců, prarodičů a komplikace. Potom je takový ten životní styl, který si teda testuji a zabírá mi to hodně času, nicméně asi je to dobré pak spíš pro tu intervenci, protože aspoň tímto zjistím vlastně, kde jsou ty chyby nebo kde je možno pracovat a tak dále. Je známo, že děti a i dospělí jedinci nepravidelné snídání je určitě to, co je nevhodné a v té jaksi klientele obézních pacientů je, já nevím kolik procent, ale hodně, většinou ty děti nesnídají, potom ani nesvačí, neobědvají ve škole a pak začnou jíst typicky. Takže tohle zjišťujeme, typ svačiny, co dostávají a tak dále, oběd, jestli mají ve škole, odpolední. Pak se samozřejmě zaměřujeme na mléčné výrobky, jestli jaké a tak dále. O zelenina, ovoce, to opravdu moc nejedí. Poslední jídlo, to docela vědí všichni, že se nemá jíst, že v 10 večer a tak. Fast food, jestli chodí do těchto občerstvovacích, těch zařízení rychlého občerstvení. To mám pocit, že už je na ústupu, to už jsem poslední dobou, anebo už to, tak lidi, možná je osvěta a oni vědí, že mají říct, že ne, ale nevím. Ale to mám pocit, že to smažené pokrmy, sladkosti, někdo má rád sušenky, jo, prostě vychytat to, co tam asi je, s čím se dá nějak pak dále pracovat. Taky mám pocit, že už takový ty Coca-Coly, že už to asi nevím, asi to, buď to zase osvěta vědí, že mají říct, že to nepijí, anebo opravdu už to ne. To, co frčí, jsou energetické nápoje, což určitě u té populace i dětí není vhodné. A co opravdu frčí je, že nepije nikdo mléko, což je špatné nejenom s ohledem, ale i s ohledem na kostní metabolismus. Ty děti teďka v dětství, dospívání si budujou svoji kostní denzitu, svoji kostní matrix, a co v tomto věku vlastně nedostanou do sebe, tak to už potom jako nedoženou. Že jo? Takže na to taky dbáme a máme studie, že vyhodnocujeme jídelníčku, že opravdu oni nedosahují vůbec doporučených hodnot.
příjmu kalcia. Typy stolování. Pak je ten aspekt toho jaksi sociálního, protože jedení je poměrně společenský akt, nejenom, že chceme jaksi doplnit své energetické zásoby, ale ten vliv té psychiky je důležitý. My akcentujeme na tom, aby aspoň večeřelo se, o víkendech se jedlo s rodinou. Často slýchám, že děti, když se zeptám, jak často večeří, vůbec stolují s rodinou, tak mi řeknou, že jenom na Štědrý den, což si myslím, že je opravdu jako špatný a je to, já nevím, prostě to nechápu, ale je to tak. Pokud ano, tak často ještě koukají na televizi, na mobily a tak dále. Noční jedení, takový to uždibování, ptám se, jestli chrápou v noci, protože tím si trošku testuji, jak si tak jako aspoň náznakově, jestli nemají takzvaný syndrom spánkové apnoe, takové té pauzy v noci, které potom mohou mít na celý den vlastně následky, to, že ty děti jsou neaktivní, ospalé a podobně. Délka spánku, kolik hodin naspí, no a pohybová aktivita, co dělají, čím se to, což je taky kámen úrazu, je to... Často už pak ty adolescenti už je nic moc nebaví, nikam nechtějí, oni třeba ještě v tom dětství něco provozují, fotbal, ale potom už je nic nějak nebaví, nikam nechodí. Ty rodiče taky nemají čas a tak dále. Potom velký kámen úrazu je ten takzvaný screen time, to kolik času tráví u televize, mobilu a jsou to hodiny 8-9 hodin denně. Opravdu ty děti vydrží jaksi celý vlastně svůj volný čas potom tráví u těch, takže to určitě má negativní aspekt. Ještě u toho ujídají čipsy a tak dále a je to takový ten bludný kruh, což by vám vysvětlili psychologové, jak tohle vlastně musí odbourat. Způsob dopravy do školy, ano, zájminost, stres, deprese, úzkost. Určitě obézní děti jsou depresivní, ta prevalence těchto psychiatrických, psychologických problémů je velká a je nutný potom jako aktivně pátrat, no a jestli někdy měli snahu o redukci. Často jsou ty děti nemotivovaní, ani nevědí, proč tam vlastně přišli, někdy to nevědí ani rodiče, takže no. Tady my jsme dělali nějaké, protože existuje sekce pediatrické obezitologie v rámci České obezitologické společnosti. Dělali jsme nějaká doporučení, jak vyšetřovat. Myslím si, že není tady nutné. Samozřejmě vyšetřujeme, jak dáváme si do percentilu ty růsty, velikost štítné žlázy, koukáme, jestli tam nejsou nějaké dysmorfie na obličeji, že jo, jestli nějaké vady oční a tak dále. Tady nějaké laboratoře, ty děti někdy nabírá, velmi často záleží na lačno, nabíráme, abychom nejenom vyloučili nějaký příčiny, ale zejména komplikace, protože ty děti mají už komplikace kardiovaskulární, kardiometabolické, mají porušené tuky, mají zvýšené tuky, zvýšený, nemají ani zvýšený celkový cholesterol, ale mají snížený ten protektivní HDL cholesterol, mají zvýšený krevní tlak, inzulínovou rezistenci, což je také předstupeň cukrovky druhého typu. To naštěstí zřejmě náš genofond je protektivní k cukrovce druhého typu u těch dětí dospívajících tu. I když jsou opravdu obézní, tak je to naštěstí poměrně raritní diagnóza. Takzvané to stukovetění jater, tak to vídáme. Jak jsem říkala, to stuko, jako ty prsa tuková to taky. Oni většinou, ty obézní jedinci, jsou vyšší. Jo, proto je divné, když nerostou. Takže vyšší jsou, oni často jdou do časnější puberty, zejména ty dívky, naopak ty chlapci ani tak ne, ale ty dívky mají časnější menstruaci, menarché a i to syndrom policistických ovárií, to je pak ty dívky dospívající a později syndrom spánkové apnoe, o tom jsme mluvili, i ekzémy, kožní infekce, samozřejmě ty záhyby, to je taky, jak si trápí, ortopedické problémy, bolest kolenou a tak dále. A samozřejmě ty psychosociální dopady jsou velké. Co my děláme s těmi dětmi, tak mám k dispozici na klinice nutriční terapeutku, která jim vyhodnocuje týdenní jídelníček a vlastně edukuje ideálně širší rodina, ale jak to prostě jde. Potom si velmi, velmi vážím toho, že mám na klinice naší paní magistru Divokou, která vlastně odchovankyně paní doktorky Málkové ze Stobu,
který Stop obezitě asi znám, mý kurz pro dospělé, tak ta pracuje s těmi dětmi, takzvaná kognitivně behaviorální terapie, kde ty děti motivuje, snaží se jim upravovat s různýma technikama jejich návyky, většinou by to mělo být rodinná terapie. Potom, pokud je nutné, tak máme samozřejmě psychologa k dispozici. Nemáme fyzioterapeuta, nikdo, jak se nemáme možnost. No a pak samozřejmě pediatr, endokrinolog, obezitolog, tak ten pak jako hodnotí, jak to všechno jde, ty komplikace a tak. Samozřejmě, ale za tyhle jsou zásadní. Takový jednotlivý, jednoduchý pravidlo, které já teda nemám jakoby časoprostor, abych hovořila o tomhle, to proto mám to zázemí těch nutričních a naše kognitivně behaviorální terapie. 5 porcí ovoce zeleniny denně, málo kdo tohle jako má opravdu, když se ptám. Maximálně 2 hodiny televize, počítače, mobilu, alespoň 1 hodina pohybu denně, bylo to dřív 30 minut, takže se nám to zvyšuje a žádné sladké nápoje nejsou tolerovány. Takže toto určitě, pokud by někdo na to šel, tak určitě zhubne, nebo si aspoň tu, jak si tu distribuci tukové, netukové upraví. Prevence obezity jenom v krátkosti, určitě si vážíme toho systému našich praktických lékařů, protože jsme docela unikátní, to není ve světě jaksi běžné, že každé dítě má pediatra, to opravdu doufáme, že bude jaksi zachováno, protože oni jsou ty, kteří se vlastně s tím pacienty dostávají na, jaksi v tom prvním kontaktu a monitorují ty váhy a výšky. Měli by dělat takovou tu první edukaci už jenom vlastně v době toho novorozence, propagovat kojení, zdravé stravovací návyky. No, podpora toho, aby to jídlo nebyla jako i společenská událost, že jo, bez televize, tělesnou aktivitu, je dobré vědět, samozřejmě některé ty kluby dneska jdou jenom po výkonu, takže je dobré mít zmonitorováno, jaké jsou kluby, já mám dobré zkušenosti s Dům dětí a mládeže, kde tam není to po výkonu, nabídnou to, vědět, kde ve vašem okolí ty rodiče řeknou často, no, oni ho tam nechtějí, protože prostě tlustej a to, takže vědět trošku, co nabídnout. Někdo ale samozřejmě nechce. No a samozřejmě akcentovat na to, aby ty děti opravdu neseděly jenom před televizí, mobilem a tak dále. Škola, další takový aspekt, kde je možno zacílit, podporovat ten zdravý životní styl, takže v loni, myslím, už je to rok, jsme se zbavili těch automatů, což je určitě dobrý krok. Zase to, co už se děje před školou, že tam jsou ty různé obchody, kde si ty dneska ty děti to chodí, ale myslím, že je opravdu krok dopředu, že nemáme ty automaty s těmi nezdravými potravinami a vzdělávání učitelů. Pak je to celospolečenská úroveň, samozřejmě, aby byly značeny potraviny, aby vymizela ta reklama, která velmi často je cílena bohužel na děti. A tak to asi nevím. A takový ty, má to i řada další, můžeme vystavovat stezky, bezpečné hřiště a tak dále. No. Takže na závěr, samozřejmě každému tomu obéznímu jedinci je nutno přistupit individuálně, vždycky zhodnotím ty riziko, je nutno zhodnotit rizikové faktory, predispozice, říci vlastně, od kdy ten problém nastal a samozřejmě i komplikace, které ty obézní samozřejmě v celé škále trápí. A obezita určitě je velká celospolečenská výzva a myslím téma, o kterém se dá hovořit hodiny a hodiny. Tady jenom, jo, tady jsou nějaké informace, nějaké možnosti, stránky a naše publikace, dobré pro webové stránky pro děti, je tohle Hravě žij zdravě, což je na základě STOBu a tady jsou nějaké publikace. Dobrá brožurka, která právě byla dělaná naší magistrou Divokou v rámci projektu COPAT, který proběhnul na endokrinologickém ústavu, je volně ke stažení na www.endo.cz, což jsou stránky endokrinologického ústavu, je to dělané právě tou kognitivně behaviorální terapii, velmi barevné a jo, myslím si, že to je, to mám to i tady k dispozici se podívat, jak to vypadá. Tak, a já vám děkuji za pozornost, kdyby někdo potřeboval, tak je tady na mě kontakt, pracuji teda na Vinohradech v rámci kliniky. Tak asi diskuzi necháme až nakonec, jak jsme se tady domluvili, takže zatím děkuji. Děkuji.
Takže já se vám omlouvám za to, že došlo k jakémusi skluzu. Dámy a pánové, vážená paní předsedkyně, děkuji za pozvání na vaše setkání a dovolte mi, abychom si něco řekli o léčbě obezity u těch dospělých. O co nám jde? Nejde jenom o redukci hmotnosti, ale především o redukci zdravotních rizik. Je si třeba uvědomit, že už pokles hmotnosti o 5% může vést významné redukci zdravotních rizik. A to někdy naši obézní pacienti podceňují, ale i lékaři bohužel. Proč léčit obezitu? Protože má tu celou řadu zdravotních komplikací, o čem tady už hovořila předřečnice, metabolické, cukrovka, poruchy krevních tuků, dyslipidémie, vysoká hladina kyseliny močové až někdy z projevy dny, cévní onemocnění, vysoký krevní tlak, ischemická choroba srdeční se selháváním srdce, mozkové cévní příhody, trombózy, embolie plic, průduškové a plicní choroby, chronická obstrukční choroba bronchopulmonální, čili bronchitidy chronické, syndrom spánkové apnoe, o kterém se tu hovořil, ten je významný tím, že u dospělých může v době, kdy dochází k apnoji a sníženému okysličení krve vzniknout arytmie, poruchy srdečního rytmu, které mohou být až smrtící. Nejenom ten syndrom spánkové, ale syndrom hypoventilace. Ty obézní mají bránici vysoko a to je takzvaný syndrom Pickwicku podle pana Pickwicka, jak víte. Žaludniční a střevní komplikace. Opět zvýšený tlak uvnitř břicha vede k refluxu gastroezofageálnímu, že se vrací potrava do jícnu a tam dochází k natrávení. O nealkoholickém stukovatění jater, které je jednou z prvních metabolických známek poruchy metabolismu obézních, se tady hovořilo. Častější kýly, ale pozor, také častější nádory. Nádory prsu, dělohy vaječníku, nádory tlustého střeva, nádory prostaty. O policistických ováriích se tu hovořilo, o neplodnosti, amenoré. To jsou jenom, chci zmínit to, mnohdy byly pacientky posílány na různé hormonální terapie. Pak byly poslány, že jsou obézní k nám, zhubly 10-15 kilo a poté zázračně v uvozovkách otěhotněly. Protože právě v tom je problém v té tukové tkáni, která někdy vytváří nadbytečné množství ženských hormonů estrogénu. Bývá častější inkontinence moči, poruchy nosných kloubů, psychické poruchy, poruchy příjmu potravy a o kožních afekcích se tu také mluvilo. Chci jenom ukázat tady na ten nápadný vliv obezity na vznik diabetu druhého typu. Podívejte se, u mužů, když je body mass index nad 35, 40krát častější, u žen dokonce 93krát častější oproti těm, kteří jsou normostenici. Čili vysoce významný potenciující faktor pro vznik cukrovky druhého typu. Ale nejenom pro vznik cukrovky, ale vidíme i, že v kategorii nadváhy, u těch mladších věkových kategorií, ne u těch nejstarších, tak tam vidíme, že i v těchto věkových kategoriích se zvyšuje úmrtnost na onemocnění srdce a cév. Zriziková, jak už tady bylo řečeno, je ta břišní útrobní obezita. Říká se jí také viscerální, ale někdy se jí také říká obezita mužského typu, protože to je častější u mužů, někdy také tvaru jablka, takový zličtěný postup, nebo druhá obezita, ta, která, kde jsou ty větší stehna, hýždě plné, že jo, a větší poprsí, tak to je častější u žen, říká se jí obezita tvaru hrušky, nebo také dolní obezita, je v dolních partích těla, ta je svým způsobem protektivní. Tyto lidé, tyto ženy netrpějí tak těmi onemocněními srdce a cév, jako ty, kteří mají tu abdominální obezitu a jsou svým způsobem chráněni. A vysvětlujte to nějaké dámě, která má tento větší zadeček a silná stehna. A říkejte jí, že je to dobré. Ale je to dobré. Z hlediska metabolických poruch je to dobré. O toho si všimnul už v roce 1947 Jean Vach, ale později v roce 1988 tento typ obezity popsal Raven v Americe jako příčinu necitlivosti k inzulínu,
která vede k takzvanému metabolickému syndromu, který vede k těm všem komplikacím, o nich jsme tady hovořili. A podívejte se, útrobní abdominální obezita, jak zvyšuje riziko akutního infarktu myokardu. Tady se hovořilo, že důležité pro tu definici té útrobní abdominální obezity je obvod pasu, tak vidíte tady ta kritéria, ta přísnější, větší než 80 cm u žen a větší než 94 cm u mužů, která jsou podle Mezinárodní diabetologické federace. Vidíte, že tady ba dokonce ta obezita mnohem významnějším faktorem, než je zvýšený krevní tlak, porucha lipidu či diabetes jako takový. Tak té terapii. My jsme si řekli, proč tu obezitu máme léčit, tak co k té léčbě obezity patří. Nízkoenergetická dieta akcentující omezení příjmu tuku, zvýšená pohybová aktivita, kognitivně behaviorální intervence, konečně farmakoterapie a někdy se neobejdeme bez chirurgické léčby. Co je cílem léčby obezity? Je ovlivnit energetickou bilanci, buď to snížit energetický příjem, tam se hovořilo o tucích, o jednoduchých sacharidech, už jste tu slyšeli, a nebo zvýšit energetický výdej. A tady jde zejména o tu složku při pohybové aktivitě, která se nám neustále snižuje. A zase já jsem říkal, že geny významně ovlivňují, tady bylo řečeno, vznik obezity, ale ovlivňují i hmotnostní redukci. Byly dělány studie na dvojčatech a tohle je naše studie mnoho let před dávno. Tady vidíte identická dvojčata. Ta mají stejný genotyp. A my jsme měli těchto obézních identických dvojčat 15. A všimněte si, jak ubývaly v odpověď na tentýž redukční režim. Tady je dvojče A, tady dvojče B. A všimněte si, že vždycky to je úbytek tuku. Tady ubrali 5 kilo, tyhle ubrali 9 kilo a tyhle dokonce někdy ubrali až 13 kilo tuku během měsíce podávání velmi přísné nízkoenergetické diety, která vedla k témuž energetickému deficitu. Čili ta nápadná podobnost v tom úbytku u těch dvojčat jednovéčných, který mají stejný genotyp, svědčí proto, že někdo ho hubne snáze, někdo hůře. Tím neříkám, že ten, kdo špatně hubne, že třeba nedodržuje léčebný režim. No, co má teda, jak má vypadat nízkoenergetická dieta? Měla by odpovídat principům zdravé výživy. Už dlouhá léta je mnohými stále podporována takzvaná potravinová pyramida, kde základem jsou mlíckopekárenské produkty, někdy ten jejich význam je méně podceňován, zelenina, ovoce, pak jsou mlékárenské produkty, zejména to libové maso, maso, zase to libovější maso, ryby a na vrcholu jsou tuky, cukr a samozřejmě také alkohol. Tak jak ta dieta by měla vypadat? Měla by být pestrá a vyvážená s ohledem na příjem těch základních výživových faktorů. To snížení té energetické denzity by mělo jít především na podíl tuku. Pozor na ty skryté tuky, zejména v mléčných a masných výrobcích. Měly by být omezeny příjem jednoduchých sacharidů, zejména nápojů a zejména u dětí, jak zde bylo řečeno. Preferován by měl být příjem těch nenasycených masných kyselin a tuků z ryb, co obsahují ty N3 masné kyseliny, nebo jak se říká někdy omega-3 masné kyseliny. Bývá zohledňován takzvaný glykemický index, to je vzestup glykémie po požití potraviny, tam jsou vhodné těstoviny, mléčné výrobky. Doporučuje se samozřejmě zvýšení příjmu vlákniny, to tmavé ovoce, tmavé pečivo a zvýšení konzumace zeleniny ovoce. Dostatečný příjem bílkovin a doporučuje se větší, nad 15% celkového energetického příjmu, protože bílkoviny výrazněji potlačují chuť k jídlu, mají větší sytící účinek než tuky a sacharidy a mají také takzvanou vyšší postprandiální termogenezi. To znamená, že po jejich požití a při jejich zpracování dochází k většímu tvorbě tepla. Samozřejmě by se měl omezit také příjem soli a vynechat, popřípadě významně omezit příjem alkoholu. Tak jak má vypadat dieta? Základem je snížení energetického příjmu. Byly srovnávány různé diety, bezsacharidová, nízkotuková a tak dále.
ale základní je snížení energetického příjmu. A musí být ta dieta přizpůsobena samozřejmě věku, u starších lidí to vypadá jinak, pohlaví, výši fyzické aktivity, ten, kdo fyzicky pracuje, nemůžeme nápadně tvrdé přísné omezení dělat. Stupni obezity, u těch těžších obezit musíme omezovat více, přítomným onemocněním a samozřejmě také schopnostem pacienta spolupracovat s nutričním terapeutem nebo s lékařem nebo s dietoložkou. Mimo to jsou ještě někdy takové ty diety speciální, jako jsou velmi přísné nízkoenergetické diety, to jsou takové ty pytlíčky, které se dělají polévky, nápoje nebo tyčinky, kde je teda denní energetický příjem omezen pod 3,5 tisíce kilojoulů a zahrnuje v tomto malém objemu doporučenou denní dávku všech esenciálních aminokyselin, minimální příjem tuku, přesně definovaný příjem sacharidů. Když je jich méně než 50 gramů, tak jsou to takzvané ketogenní diety, které se dostaly opět do módy, protože když máte ketózu, která vzniká v důsledku spalování tuku, tak to působí anorekticky, proti chuti k jídlu, čili lépe ten režim stášíte, navíc ty ketolátky šetří bílkoviny. Je tam v těchto dietách zajištěn také doporučený denní příjem minerálních látek, stopových prvků a vitaminů, je snížen příjem soli. A tím se brání tom vedlejším účinkům nějakému polohladovění nebo netejbože hladovění, které je nebezpečné a může skončit i úmrtím. Před mnoha lety se zkoušely některé diety, které byly z nekvalitní bílkoviny. Přidávali tam jenom pár minerálů. A pak došlo najednou, jak to už ve Spojených státech bývá, že se to velmi šířilo na komerčním podkladě, k 17 úmrtím náhlým v důsledku poruch srdečního rytmu, protože ten nedostatek těch významných takzvaných esenciálních aminokyselin, to jsou ty základní stavební kameny bílkovin, tak vedl k tomu, že tam došlo k poruše srdečního svalu, arytmii a úmrtí. Tady vidíte různé ty diety, které jsou po různém světě různé. A co je důležité, že někdy jedna porce těchto diet, tím, že obsahují hodně těch esenciálních nutričních faktorů, většinou tak 1/3 toho doporučeného denního příjmu, tak bývá přidávána k redukčním režimům. A to je jedna z velkých studií, která byla prováděna ve Spojených státech a od roku 9 až do roku 15, kde byly tisíce diabetiků druhého typu s obezitou či nadváhou léčeny. A tady vidíte, jaké byly úbytky, když tam byla ta náhrada jednoho jídla nebo více jídel, jaké byly úbytky hmotnosti. Tady vidíte, když bylo během roku podáno 117 těch náhrad, když tady bylo podáno 277 nebo 406, tak asi jedna denně, no tak vidíte, úbytek byl 7,9,4 a když bylo 608 tě náhrad, tak úbytek byl největší. Čili určité vyrovnání těch deficitů nutričních při přísné dietě dovede k tomu, že se lépe dodržuje ta dieta a že se docílí také lepšího hmotnostního úbytku. Jenom se zmíním lehce o alternativních způsobech výživy v léčbě obezity. Laktovegetariánská dieta je vhodná, veganská naprosto nevhodná, makrobiotická rovněž, dělená strava nemusí být špatná, ale není fyziologicky odůvodněna. Řeknu o tom jenom pár slov, ale nebo možná si řekneme, že jenom ty přísné makrobiotické stravy, tak tam je nedostatek vápníku, železa, vitamínu C, esenciálních aminokyselin. A někdy jsou tam dodávány takové mýty, že organismus dovede syntetizovat vápník a vitamin C v lidském těle. Hejova dělená strava má úspěchy, ale akcentuje oddělování bílkovin a sacharidů při příjmu potravy. Nemá to absolutně zdůvodnění, protože už to první, co člověk na světě jí, nebo požije, je mateřské mléko, kde samozřejmě vedle sebe tráví jak ty bílkoviny, i tak sacharidy. Čili je tam pozitivum, důraz na pomalé jedení, větší frekvenci jídel, větší konzumaci zeleniny. Veganství odmítá veškeré živočišné produkty, včetně masa, mléka, vajec.
Čili tam je deficit bílkovin, či těch esenciálních aminokyselin, vápníku, železa, vitamínu B12. A je to škodlivé zejména pro rostoucí organismus. Laktoovovegetariánství to tím, že připouští konzumaci mléka a vajec, v podstatě zabezpečuje adekvátní dodávku všech esenciálních nutrientů. A byly dělány studie, zejména teďko v IKEMu, kde ukazovali, že v léčbě třeba obézních diabetiků toto je příznivé. Pohybová aktivita v léčbě obezity, já bych říkal takhle. Samozřejmě v léčbě obezity, ale my bychom měli spíš bát na to, aby se zvýšila ta habituální pohybová aktivita. Aby se snížil ten sedentarismus, to sedění. Že bychom tu měli stát nebo si nějak poskakovat, přitom to vás k tomu nevyzývá. Ale aby se toto zlepšilo. Že to je hlavní příčinou není to, že necvičíme. Hlavní příčinou to je, že všude se pohybujeme auty, výtahy, pohybovými schody a tak dále. No ale když budeme o tom cvičení mluvit, tak je to zvýšení běžné denní aktivity střední intenzity, tý běžný, chůze, jízdy na kole o 30 minut denně, cvičení aerobního charakteru, to je takový to švihový, cyklický, to zvyšuje oxidaci tuku, pozitivně ovlivňuje zdravotní rizika, zatímco to silové cvičení, takový to vzpírání, ta izometrické, nezvyšuje oxidaci tuku, zabraňuje však úbytku svalové hmoty a také pozitivně ovlivňuje zdravotní rizika. Jaká jsou doporučení podle různých expertních panelů? 150 minut týdně s cílem docílit zlepšení zdraví, to je omezení zdravotních rizik, a minimálně 60 minut denně s cílem udržet dosažený hmotnostní pokles. Nebudeme tady mluvit o tom, já bych jenom chtěl zdůraznit to, že doporučujeme zase fyzickou aktivitu přizpůsobit stupni obezity, věku a přítomnosti jiných onemocnění. U obézních jedinců dáváme přednost té aktivitě o nižší intenzitě, protože ta příliš intenzivní může vést k poškození pohybového aktorátu. A navíc někdy zejména třeba nedoporučujeme nějaké míčové hry u mladých lidí, protože oni jsou nemotorní. Dochází ke srážkám, k úrazům a tak dále. U těžších obezit je vhodné plavání a cvičení ve vyhřátém bazénu, jízda na rotopedu a při omezené pohyblivosti třeba i cvičení v sedě. Čemu vyvarovat se u těch těžších obezit nebo těch, kteří mají pohybové problémy? Poskokům, chůzi ze schodu, horské turistice. No a tady vidíme, co všechno nám může přinést pohybová aktivita, redukci tukové tkáně, brání úbytku svalové hmoty, brání poklesu metabolismu, který, když máte přísné diety, někdy k tomu dochází, ovlivňuje příznivě krevní tlak, tu insulinovou senzitivitu, brání rozvoji cukrovky, tukový profil, zlepšuje fitness. A to je jeden z důležitých parametrů, tělesná zdatnost. To je taková ta koncepce fit versus fat. Jo? Že lidé, kteří můžou být i velmi obézní, a pokud pravidelně cvičí a jsou kardiorespiračně zdatní, tak mohou mít malá rizika, co se týče těch kardiometabolických, srdečně cévních a metabolických rizik. Takže ne vždy obézní musí být rizikový a ne vždy obezita musí být takovým rizikovým faktorem. Tam je si třeba uvědomit, že v určitém věku, u starších věkových kategorií, obezita může působit naopak ochraně. Mluví se někdy o takovém obesity paradox, paradoxu obezity. No ale vraťme se k té tělesné aktivitě. Příznivě ovlivňuje psychiku, že jo? Což je velmi důležité. Jsou méně časté úzkosti, deprese a ty lidi se cítí sebevědoměji. Ale prosím vás pozor ještě na přecenění vlivu fyzické aktivity. Podívejte se, když budete chodit hodinu denně, bude to 22 megajoulů za měsíc. Když budete mít 40 minut aerobního cvičení denně, po 5 dní v týdnu, bude to zase 24 megajoulů na měsíc. Kilogram tělesné hmotnosti je 29 megajoulů energetických zásob. Čili při takovémto režimu pokles bude kolem 3/4 kila. A teď si představte ještě navíc, ten, co necvičil, tak tomu naopak zbytní svaly
takže u něj pokles váhy nemusí být vůbec žádný. Jo? My, když jsme dělali kdysi takové kurzy pro obézní, tak ty, který se flákali s odpuštěním, tak ty ubývali rychleji, proto je tak důležité někdy zjišťovat to tělesné složení, ať už teda jenom těmi kalipery, nebo dejme tomu bioimpedancí, nebo potom sofistikovanými metodami jinými. Čili to je třeba vzít v úvahu. Kognitivně behaviorální terapie, prosím vás, to, co to je? No to je, my máme nějaké návyky, kterým jsme se naučili, a my to které charakterizují naše chování a my to chování musíme změnit. To jsou techniky sebepozorování. Pacienti zapisují jídelníček a probírají s nutriční terapeutkou. Techniky kontrolující proces jedení, jak už o tom tady bylo řečeno, jíst pomalu, u stolu, nikoli u televize, nedělat x dalších věcí, odkládat příbory a tak dále. Techniky aktivní kontroly vnějších podnětů. Jdu kolem cukrárny a jdu si koupit větrník. Na tomu se musí zabránit. Ti obézní mají někdy vrozenou preferenci některých sladkých a tučných jídel, protože oni se jim krásně rozplývají na jazyčku, ale ono to je částečně taky geneticky determinováno. Techniky pozitivního po sebeposilování, když teda zhubnu o 10 kilo nebo o 5 kilo, koupím si, já nevím, jiné šatičky dámy, do kterých se vejdu, nebo se vejdu do těch šatů, kterými už 10 let nebyly, no tak to jsou pozitivní posilování. Relaxační techniky, samozřejmě to, že se ty lidi učejí základům výživy, dietetiky a přípravy nízkoenergetických pokrmů, že jo, to je všechno důležité. Je důležité třeba vědět něco o energetické hodnotě potravin. Já jsem vám tady ze stobu přines pár těch tabulek energetických hodnot, kde je ten semaforový systém. Potraviny vhodné, s nízkou energetickým obsahem, s menším množstvím tuku, s menším množstvím jednoduchých sacharidů, zelená. Ty, které jsou nevhodné, červená, ty, které jsou tak mezi tím, tak oranžová. To je jedna z cest. No a pravidelně adekvátně zvýšená pohybová aktivita u těch kurzů, třeba jako jsou u nás STOP nebo v zahraničí Weight Watchers, tak tam se pravidelně také k tomu cvičí, aby si ty lidi na to zvykli. Třeba ráno si chvíli zacvičit. Nebo lepší ráno jít pěšky jednu stanici na tramvaj, nežli a nejezdit autem a podobně. Vidíte, že ono to moc neubere se, že jo? Vidíte tady z té studie, kterou už jsem zmínil, která schválně tu neukazují naše studie, a ukazují tu třeba tuhle studii americkou Luke Head. A vidíte, že se tady zhublo během jednoho roku 9 kilo při takové intenzivní terapii. Ale když tam byla jenom edukace běžná u diabetiku, tak pojďte decelý, tady to bylo kolem 1%. A tadyhle to bylo víc než 9%, v řádově to byly i v kilogramech. Jo? Čili vidíte tady i ty rozdíly, co se týče úbytku hmotnosti, jakého procenta těch účastníků došlo k úbytku hmotnosti většímu než 5%, než 7%, než 10%, mezi těmi, kteří měli to intenzivní intervenci životního stylu, že to kognitivně behaviorální terapie intenzivní. Farmakoterapie obezity, budu se zmiňovat velmi stručně. Zase základním cílem je redukce tělesného tuku, především redukce toho útrobního tuku a zmenšení komplikací. Minimální nežádoucí účinky by měly být, mělo by být převážně perorální podání, čili ústy, a měly by mít přiměřenou cenu ty léky. Tady vidíte, těch léků tu moc nebylo, v letech 2010 až 2015 tu byl akorát Orlistat, Xenical, který není zrovna velmi účinným lékem, vidíte úbytek samozřejmě vyšší signifikantně nežli po placebu, ale nic moc. Vidíte, že skutečně velmi významně ovlivnil ten ošklivý LDL cholesterol, bílé sloupce placebo a ty zelené sloupce, ten účinný lék. Tady vidíte, že v průběhu 4letého sledování, tady je výskyt diabetu u pacientů s placebem a tady je výskyt diabetu u pacientů, který měli tento lék. Snížil se výskyt diabetu o 37%.
Dlouho tu nebylo nic, pak v roce 14 a 15 schválila ta Evropská léková agentura dva preparáty, Misimbu a Saxendu, které jsou účinné, mají zase i své indikace a kontraindikace a dlouhodobá léčba je indikována jenom u těch, kteří odpovídají. Čili kde dochází k redukci hmotnosti víc než 5% za 3 měsíce u pacientů a u diabetiků více než 3%, takže tam ty hubnou hůře. Tady vidíte, že ty léky jsou účinné podle různých studií, to je ten liraglutid, analog jednoho hormonu, který je ve střevě, glukagon peptidu, like peptidu 1, vidíte červené sloupce lék, modravé sloupce placebo, tady vidíte naltrexon bupropion rovněž. Proč mají své místo tyto léky v léčbě obezity? Normalizují regulační nebo metabolickou poruchu, která se podílí na etiopatogenezi obezity. Když je vysadíte nebo nahradíte placebem, tak váha jde zpět nahoru. Čili mělo by se předpokládat, že u těch, kterým teda umožňuje normální regulaci nebo normální metabolismus, bude nutné celoživotní podávání. A na závěr jenom velmi stručně o chirurgické léčbě obezity. Ta je určena hlavně pro ty těžké obezity, nebo jako takzvaná metabolická chirurgie, i pro ty lehčí, kde je třeba přítomna cukrovka. Dochází, je to nejúčinnější způsob léčby obezity z hlediska redukce hmotnosti, redukce zdravotních komplikací, redukce úmrtnosti, zlepšení kvality života. Mají samozřejmě komplikace, a je třeba zvážit také přání pacienta podstoupit operaci. Tady vidíte různé způsoby. Dříve obvyklá bandáž žaludku, nyní nejčastější buď to takzvaná tubulizace, kdy se velké zakřivení žaludku odoperuje, nebo se vpáčí jakoby dovnitř takhle, a to je takzvaná aplikace žaludku. A pak ty velmi, velmi efektivní, ale trošičku i malabsorptivní, že zhoršují vstřebávání zákroky, jako je žaludeční bypass, tady složitá operace, nebo ještě složitější a nejúčinnější biliopankreatická diverze. Není to nic nového, už v roce 1995 ukázal Porries ve své studii, že ve souboru 165 diabetiků po 8 letech 83% diabetiků diabetes najednou nemělo. Mělo normální hladinu krevního cukru a normální hladinu toho dlouhého ukazatele regulace cukru. A u těch, kteří měli poruchu glukózové tolerance, tak ta se u 99% zlepšila. A teď bylo ukázáno, že totéž je po těchto zákrocích. Tady vidíte, že nejúčinnějším tím zákrokem je gastrický bypass. Tady bude asi taky ta operace nebo gastrická aplikace a vidíte, že ta účinnost je po 15-20 let celkem zachována. Co je vidět, že léčba obezity stojí za to, že zlepšuje kvalitu života, snižuje náklady na léčbu komorbidit, těch současných onemocnění a prodlužuje život. Redukcem úmrtnosti tady vidíte celková je o 20% při poklesu váhy do 9 kg, na karcinomy více než o 30%, o diabetes, který je, tady vidíte, když je tam ještě přítomná obezita, tak tam je o 50% a totéž je to zejména u diabetu, kde přes 40% se dá zredukovat právě tím, že se sníží tělesná hmotnost. Čili kontrola hmotnosti, pravidelný pohyb, pravidelné správné jídelní zvyklosti, dostatek spánku, jak jste tu slyšeli, ovlivňují rozvoj obezity. Takže když tohle se bude dodržovat, tak třeba nebudeme obézní. Takže já vám ještě jednou děkuji za pozornost. Díky. A ještě se omlouvám za to zdržení na začátku. Takže dotazy. Za onoho režimu byly otučňovací tábory. Ano. A existují ještě dneska otučňovací tábory? Občas existují. My jsme dělali kdysi ještě s profesorem Šoukom v Roudnici tyhle tábory pravidelně. Tentokrát to dělají různé organizace. Některé jsou, bych řekl,
sofistikované, některé méně. Někdy je to vyloženě komerční akce, že jo? Takže jde o to, kdo to dělá a jak to dělá. No. Ale pro děti jako existují lázeňské pobyty, většinou 3 až 4 týdny, fungují v Poděbradech, v Bludově, Křetín, Kinžvart a tak dále. Je to hrazené teda pojišťovnou zatím, mohou 2x maximálně. Ale je otázka, trošku vždycky oni je zhubnout, z pohledu teda dětského jako z pediatra, tak ty děti zhubnou opravdu 8-10 kilo, ale máme problém s tím jojo efektem, oni se vrátí do svého prostředí a no, zase ta váha jde nahoru, ale některé ty jaksi lázeňské pobyty jsou poměrně sofistikované. Tam by bylo důležité to, aby na to navazovala síť obezitologických poraden, aby ty, zejména ty závažnější obezity byly tam posílány. A my o to usilovali, jak tady, tak v Evropě, když jsem kdysi dělal jako v Evropské asociaci pro studium obezity předsedu, ale moc se nám to nezdařilo. Zatímco v Americe už založili atestaci z obezitologie a mají tam atestované obezitology, protože tam ten problém je samozřejmě mnohem větší. Takže Amerika, Kanada už před 3 lety zavedla obezitologii jako samostatnou subspecializaci. Tady je proti tomu odpor, asi nejsme, asi mají pocit tady zdejší někteří odborníci, že nejsme ještě dost obézní, že musíme si vyčkat. No. No. Ale tohle jako není to řešení. Samozřejmě řešením je změnit to prostředí, ale to bude trvat dlouhá léta, než se to prostředí změní, aby ti lidé, kteří mají tu genetickou predispozici, aby ho nebyli obézní, aby neskončili s těmi problémy, které jsou. Nějaký další dotaz? Ano, paní kolegyně. Já jsem se chtěla zeptat, možná se na obezitologii nějak objednat, nebo jak se dostat k obezitologii? No tak třeba já můžu mluvit jedině za obezitologický centrum pro diagnostiku a léčbu obezity na endokrinologickém ústavu a tam je možnost se objednat, ale ty objednací termíny jsou dlouhé, že jo, protože těch center je poměrně málo po republice, že jo, pak je ještě jedno centrum také na OB klinice, že pak je na 3. interní klinice a pak je ještě, no, ještě no, ono, prosím, no, podívejte se, ono nejde o to, aby tam byla jenom paní doktorka, ono jde o to, aby tam byl ten nutriční terapeut, nebo dietolog, nebo jak se říkal, dietní sestra, aby tam byl psycholog, aby tam byl popřípadě fyziatr, aby ten přístup k tomu pacientovi, který má nějakou závažnější obezitu, aby byl komplexní, protože mnohdy jsou tam větší problémy, ty psychické, jindy tam je nějaký problém v té malé pohybové aktivitě, někdy jsou tam problémy třeba právě s těmi klouby a tak dále. Takže čili tam to chce ten problém, ten přístup komplexní ze všech těch možných stran a pohledů. Tím neříkám, že ten lékař, který by měl být tím obezitologem, nebo je nějak vyškolený, my už od roku 1993 děláme týdenní školení pro lékaře z Česka a Slovenska, které svým způsobem jedinečné, ale oni z toho žádný benefit nemají. Ten obézní pacient má mnoho dalších chorob. Čili vyšetření a léčba obézního pacienta trvá déle. A to není pro ty lékaře atraktivní, protože oni to nedostanou zaplacený. Tak bohužel žijeme v takové společnosti, kde jde o peníze, to je to hlavní. A to paní Olze určitě o to nešlo. No, lepší je doporučení praktického lékaře. Děkuji. Ano. Mohla se zeptat, a mě by zajímalo, jaký máte názor. Dobrý večer, děkuji za vaše sdělení. Mě by zajímal váš názor na podávání sojových produktů u pacientů, kteří mají problémy právě se štítnou žlázou. Mám na to různé názory, slyším, tak by mě zajímal i ten váš. Děkuji. No, sojové produkty, moc se s tím nesetkávám. Teda ještě jsem neměla pacienta nebo ani rodinu, že by se mi zeptali.
na podávání soji. Tofu a podobně. Prosím? Tofu a podobně, různé tady tyhle produkty ze soji vyrobené. Dneska je to velmi moderní a ty názory endokrinologů se liší, tak by mě zajímalo, co... Já se osobně myslím, že jako samozřejmě soja je zdrojem poměrně velmi hodnotné bílkoviny ve srovnání s ostatními bílkovinami rostlinnými. Takže své místo tam má a ty údaje o tom, že by tam, že samozřejmě obsah nějakých strumy génu tam je minimální. Že jo? Abychom nesetkali jsme se s tím, kdo občas jí, ty lidi se tím vyloženě neživí. Já nevím, jak to je právě u nějakých vegetariánů nebo veganů, to nevím. Ale naši pacienti, kteří občas jedí rádi nějaké sojové produkty nebo luštěniny nebo nějaké zelí a tak dále, takže by měli nějaké problémy. Nesetkal jsem se s tím. Ale zase říkám, u těch lidí, kteří jsou těmi vegany, tak tam, bohužel, že jo, já to nemám rád, ale když jako jedí více těchhle z těch kvalitních rostlinných bílkovin, tak je to jedině dobře. No. Opačný problém, mám vnuka 3,5 roku. Že máme opačný problém, mám vnuka 3,5 roku a ten naopak zase nechce vůbec jíst. A ještě dcera ho ještě v noci kojí teda. Jak tam přestat s tím kojením, asi já si myslím, no ale s tím jídlem, on si neveme kousek masa, jí třeba jenom suchou rejži, těstoviny. Dle mého vůbec si prostě jídlo neveme. Věřím, no tak jsou... Jestli s tím má někde jít doktorovi? No určitě ano, já bych jako předpokládala. On je celkem zdravý, ale tohle je hrozně. Tam jako určitě nějaký deficity už mohou být, pokud je jenom jako kojený, nebo já nevím, jaký strach. Chtěl by to určitě rozebrat, opravdu ten jídelníček a pak tam přes nějakou ono je, záleží, jestli tam maminka chce, tam chce, aby matka chtěla už přestat kojit, jo, a pak se lépe pracuje, jo, ale tyhle věčně kojené děti, to jako někdy míváme, oni jsou to pak takový ty nejedlíci, je známo, že každému dítěti je nutno potravinu nabídnout třeba 30krát, aby ji přijal a jsou na to různé psychologické fígle, jak barevností a tak dále, ale myslím, že přes, jako to kojení ve 3,5 letech nemá pro to dítě už moc žádný význam. A měla být teda k dětskému lékaři? Určitě dětský lékař a potom buď to se to řeší gastroenterologové, nebo ty, přes ty nutriční a záleží, jak to tam jako je, ale myslím si, že jako určitě ve 3,5 letech už jako to kojení tam moc nemá. A ještě bych se k tomu taky další probléma. Ona by chtěla druhý dítě a teď měla potom Beníčkovi 3 potraty. Může to být taky s tím spojené? Samozřejmě, ta paní má určitě ona má určitě vysoký hladinu prolaktínu. Což jako většinou ty ženy to berou jako antikoncepci. Kojení je docela ne 100% spolehlivá antikoncepce, takže určitě ona to jsou... Ona vždycky otěhotní a není divu. Ve 12. týdnu není divu, když kojí. Jo, a tam to až může být tím. Jasně, tam je prolaktín, který... Já jsem to říkala. Vysoká hladina prolaktínu je vlastně... Jo, to je jako... Takže tam... Ta souvislost je docela jasná. Děkuju. Takže bude to mít 2 pozitivní jaksi dopady. No může, proč? Čas, určitě, ale bude to mít 2 dobrý, jako určitě. Jo, to se většinou se nedá odtěhotnit. Nějaký dotaz? No, ne to, to je jasný. Ten prolaktín tam jsou hormony. Zabraňuje sekreci tam těch dalších hormonů, které jsou nezbytné pro to. Tak. Tak já dokonce slyšel odborný názor nebo doporučení, že na by měla prej přestat kojit ve chvíli, kdy začne menstruovat.
nevím, no já jsem z hlediska pediatra si myslím, že do půl roka bych vždycky podporovala, pak je to na to, myslím si, že do roka dobré, do rok a půl ještě je to takové společensky přijatelné a pak to ani nemá pro to dítě význam, abychom se nedostali někam, že dítě pak nechce požít co, nic jiného, jenom něco tekutého, má to i pak ty další významy. Myslím si, že to neinterferuje, že by to pak to mléko bylo méně hodnotné, nemyslím si. A každá žena pak ten cyklus samozřejmě i vůči tomu kojení má trošku jinak, ale ne, nevím, nemám potom. Takže možná to mateřské mléko ztrácí třeba na hodnotě. Jo, jo, to jedině je možný, ale jako nevím o tom, že by to nějak bylo podložené. Z pediatrického, myslím, 6 měsíců určitě bychom se měli snažit a podporovat, aby to dítě bylo kojené. To má význam. Tak jestli... Tak děkujeme. Kdybyste někdo si chtěli vzít tady ty letáčky, většinou jsou od stobu, tak si můžete vzít, abyste se více poučili a tak. No. Takže děkujeme. Děkujeme.